Konečně tvůj první vlastní mobil. S myšákem a kocourem tě čeká spousta zábavy. Červené tlačítko mobil zapíná, zábava začíná. Máš rád písničky? Kocour s myšákem si s tebou vždy rádi zaspívají. Kočka leze dírou. Utíkej, káčo, utíkej. A co teprve říkanky? Umí jich 6. Naše kočka Strakatá měla 4 koťata. Vařila myšička kašičku na zeleném rendlíčku. Poslechni si i 2 známé pohádky s dobrým koncem. O veliké řepě žili byli děd a bába. Jednoho dne děd zasadil řepu, která mu po čase vyrostla a byla veliká, převeliká. Jako každý správný telefon, i veselý mobil umí volat. Zelené tlačítko spojí tě zakrátko. Co to zvoní? Přišla ti zpráva. Přišla ti nová zpráva. Než dáš telefon k uchu, nezapomeň stišit hladinu zvuku. Když telefon oddálíš, zvuk si znovu zesílíš. Pohádka o budce. Na paloučku uprostřed lesa. Pohádky, říkanky a písničky. Veselý mobil bude tvůj nový, nejlepší kamarád.